nemusíte už chodit, já trefím. Děkuji ti, maminko, děkuji tatínku, pusu. Já vím, první den, ale zbytečně, abyste tam se mnou šli. No jistě, ne, tudy ne. Jděte tamhle tou chodbou. Ano, no, ahoj. No to je hrozný, jak to tady vypadá v tý třída. Přece patří takhle. Musí lícovat. Jistá. Ticho! Spolužanc. Co tak na to dívám, to je hrozný. Tak stávejte, no! Dobrý den, děti. Oni nevstávají, protože to neví. Jsou totiž jako ty chlapče, ty se posaď, ty jsi velmi nějaký trošku napřed, sedni si chlapče, co ty? Já vím, že se normálně vstává, to já už sedni si chlapče. Dobrý den, děti, já vás vítám. Budu vás učit první dva roky, jsem váš nový učitel Kublenka. Vy se smějete, ale je to opravdu blbé jméno, co děti? Milé děti, když přijdu do třídy, tak se musí vstát. To, je jistý, to budete teďka dělat každou vyučovací hodinu. Pane učitele, já jsem to říkal. Mlč, maličky, co pak si to čteš? Dej mi tu knížku, prosím tebe, chlapče. Že se musí vstát, jsem to říkal. Odevzdej mi tu knihu, chlapče. To je nesmysl, no. Takže, milí žáci, si to vyzkoušíme. Já jako prostě přijdu každou vyučovací hodinu do třídy, řeknu vstyk a vy vstanete. A pak už to říkat nebudu, protože to každý z vás, milá droboto, budete vědět. Tak to zkusíme. Přišel jsem? Vstyk. Tak se mi to líbí. Sednou, děti. Vítám vás zde v této třídě. Tato třída je první A. Dosud jste chodili, milé děti, do školky, ale teď budete už chodit do opravdové veliké školy, mrňata. No, jaký je to rozdíl? Ví to někdo z vás? Maličká pověz. Ví to někdo z vás? Neví. No, tady už si nebudeme jenom hrát, děti. Tady už se budeme také něco učit. No to je jisté přece, pane učiteli, že je prostě školka, pak je škola, tam se učí, ve školce se hraje. Poslech se, chlapče, ano, já máš pravdu. Já jsem si ve školce už taky nehrál, ale... Ano. Já jsem Vídavý se učil. Chlapec, ano. Tak tady se budeme učit co? Budeme se učit číst, počítat, psát, budeme poznávat dějiny, matematiku, český jazyk, světové jazyky, věcná, samozřejmě ruský jazyk. Věcná. Prosím? Proč dějiny? Musíme znát dějiny naší země, které jsou matematika. Velmi bohaté. Matematika bude také, chlapče. Chemie, přírodopis. Ekonomie by měla být hlavně to ekonomia. Všecko, chlapče, ale ty jsi nějaký. Posaď se, chlapče, posaď se. Jak to bude celé, milé děti, probíhat? Bude to probíhat tak, že celá jedna vyučovací hodina má 45 minut. Věcná, pane učiteli, přece není možný. Protože ne. Hodina má 60 minut. No jo, ale pořád se, chlapče. 40, ale dobře, sám říkám. Dobře, chlapče. Vyučovací hodina je něco jiného než normální hodina. A ta má 45 minut. Normální hodina má kolik minut, malička? Jak se jmenuješ? 60 minut. Ano, chlapče, ale tebe jsem se neptal. No, ano, normálně hodina má 60, ale naše vyučovací bude mít 45. No, dobře, no, dobře. Není to už jako hodina. Že? No, není to hodina, teď jsme si to řekli, maličký chlapče, ale je to 45 minut. Ještě šel za dva roky do penze. Takže, milé děti, pokračujeme dál. Co vás ještě v té škole čeká? Po té hodině vyučovací, po těch 45 minutách, aby si věděl, chlapče, budou přestávky. Přestávka bude trvat 5 minut a velká dokonce 15 minut. Proč 5 minut? Ale prosím tebe.
rodiče. Minuta úplně stačí, aby se organismus regeneroval. Děti se musíte se osvěžit, musí pojít jablíčko, něco dobrého. Ztráta času. Ale nebude to ztráta času, chlapče. Nebude to ztráta času. Že to nebude ztráta času, no. Děti jsou zvyklí, chtějí si pohrát, popovídat s kamarádem nebo s kamarádkou, vidí Vyžďalová. No, jmenuje se Vyžďalová, tebe znám, ty opakuješ první po páté. No, samozřejmě, musíš se přece seznámit a musíš se trošku proběhnout, získat určité fyzické zase, trošku se prodýchat, otevřeme okno a o té velké přestávce budeme na chodbě, co? Budeme se procházet a budeme si mezi sebou povídat, děti. Zbytečné, můžeme si přece hovořit, můžeme si povídat o látce, ale nech toho, já jsem si ještě čeká, zase nevyvolal. Kterou no, jsme no, probírali. Zbytečná velká přestávka. Já to vlastně snad vyhodím, no. Školní rok bude trvat, milé děti, od září do konce června. To znamená, věcná, že... Ale prosím, že bych chlapče, už to mám opravdu dost. Máme 10 měsíců. No 10 měsíců, no, to je školní rok. Rok trvá 12 měsíců. No, ale školní rok trvá 10 měsíců. No, dobře, pak jsou 2 měsíce zasloužený prázdny, milé děti. Budete si hrát, budete na sluníčku koupat, sportovat, stírat jedovaté houby a podle to už to blbnu. No, mě pleteš, chlapče, prosím tebe. Takže takhle to bude celé. No, má někdo nějaké připomínky, děti? Já myslím, že se vám to všecko tady bude v této škole. Věcná, ale prosím tebe, co je? Chtěl jsem se zeptat, kolik je učitelů na jednoho žáka? Na jednoho žáka v této škole je 7 učitelů. Zbytečně, ale prosím tebe, jak je to? Zbytečně, skutečně, protože těch učitelů by mohlo být daleko méně. Já už toho opravdu dostat, jak se jmenuješ? Vašek Klausů.